Já si myslím, že epiziotomie jako taková pravděpodobně nikdy nezmizne z repertoáru porodnických operací, ale je pravdou, že těch 30 až 50% epiziotomie, což udávají naše porodnická zařízení, je relativně velké číslo. Jsou sice už pryč doby, kdy epiziotomie byla rutinou, nicméně těch epiziotomií u nás bude pravděpodobně stále více než v populacích, kde je parita žen daleko vyšší, že se rodí více dětí. To znamená, epiziotomie je spíše záležitost, operační výkon u prvorodiček, než u více rodiček. V rutině epiziotomii neprovádíme ani u prvorodiček. Vždy to vlastně necháváme, až jak se ta hráz rozvine u toho vlastního porodu. A epiziotomii, pokud vidíme, že ta hráz je vysoká, nebo že by hrozilo veliký poranění, tak malý nástřih uděláme, ale rozhodně to není rutině. Takže i prvorodičky spousty jich porodí bez poranění. Jsme si vědomi, že epiziotomie urychluje porod, ale pokud si žena nepřeje epiziotomii a chce rodit bez epiziotomie, kdy k tomu porodnímu poranění také dojde, ale dojde většinou v místě nejmenšího odporu těch tkání, takže nakonec se i dobře ošetřuje, tak s tím nemáme problém. Pravdou je, že se musí změnit myšlení lékařů i porodních asistentek, které epiziotomie provádějí, a pokud si to žena nepřeje a není důvod rychle ukončit porod, plod je v pořádku, tak může druhá doba porodní trvat klidně 2 i více hodin, než se ta hráz natolik roztáhne, změkčí, že bez porodního poranění nebo přes nástřihu hráze ten porod je ukončen. Jsou také metodiky, jako se různé předporodní masáže, hráze, nebo při porodu do vody je daleko menší frekvence epiziotomii, protože teplá voda působí relaxačně. Při různých relaxačních metodách na míči, při akvaterapii ve sprše a tak dále, jsou to všechno metodiky, které hráz změkčují, snižuje jeho odpor a tím pádem v té závěrečné fázi porodu nemusí ta hlavička plodu tlačit takovou měrou na tu hráz, aby se porodila.